Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady pokračování mého stáda. Dnešním prvním koníkem a mým 21. je Light Angel. Angel je magická Ayla, je to model andaluského koně, kterou jsem si zakoupila 25.3.2020. Angel jsem pojmenovala podle toho, co mi připomínalo její zbarvení. Protože přišla v páru s Umbrou, koníci na mě působili jako světlý a temný a proto dostala jméno Light. Angel podle kresby na zádech připomínající křídla. Dalším dnešním koníkem mým 22. je Midnight Dream. Midnight je magická Ambra, stejně jako Ayla je model andaluského koně, kterého jsem si spolu s Angel koupila 25.3.2020. Midnight jsem pojmenovala opět podle zbarvení, v době, kdy jsem ji kupovala, mi připomínala noční oblohu. Dalším dnešním koníkem je Blue Cloud. Cloudík je severošvédský kůň, který do mé stáje přišel 24.4.2020. Tento koník byl v této době nedostupný, ale objevila jsem slečnu, která ho v aplikaci stále měla. Koník se měl pokoupit z aplikace smazat, ale nějakým záhadným způsobem v aplikacích zůstával a slečna vlastně ve skupině na Facebooku nabízela, že ho lidem může koupit. Normálně údaje nikomu nesvěřuju a nedělejte to hlavně ani vy, ale jelikož měla opravdu hodně ručitelů a pod příspěvkem spoustu lidí, kterým vlastně toho koníka koupila, tak jí chválili, že koupě proběhla v pořádku, nic se na účtě nestalo, tak jsem to riskla. Pochopitelně i hned po koupi jsem heslo změnila. Pro Klaudíka mi pomáhala vybírat jméno Kája a samozřejmě asi chápete, že podle zbarvení.
Předposledním dnešním koníkem je Little Star. Star je konemarka, kterou jsem si koupila 13.5.2020. Tenkrát běžela akce, že za koupi koně dostanete výbavu zdarma, no a protože na tomto účtu jsem v té době ještě žádnou konemarku neměla, tak jsem nabídku využila. Jméno jsem pro ní neměla, ale když přede mnou stála, bylo to první jméno, které mě napadlo a myslím si, že se k ní hodí, protože je taková malá, roztomilá. Posledním dnešním koníkem je Pearl Tear. Pearl je magická telina, je to model achálka, kterou jsem si koupila 3.6.2020. Pearl dostala jméno podle zbarvení a celkově podle tématiky. Jako mořskému koníku jí Pearl hrozně sedne. V té době ještě jednoslovná jména nešla, takže jsem byla nucena vybrat ještě nějaké jméno k Pearl. Hrozně se mi líbilo Týr, takže má telina místo slz roní perly. Tak to byla další pětice mých koníků, doufám, že se vám videjko líbilo. Klasicky, pokud se vám líbilo, budu ráda, když mi dáte vědět lajkem. A do komentářů mi můžete napsat, který z těchto koníků se vám líbil nejvíc. Pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, budu ráda, když mě podpoříte odběrem. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Moc krát děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně, ahoj!